vás, tady je trošku víc prostoru, jak ještě pro jednoho trpaslíka. Počkej, já to ještě... Hele, co ještě to bude nějaký úkol, který třeba nevím, který třeba neuděláme, no, jako nezvládneme. Jako třeba, že třeba ti dám nějaký úkol, že třeba pak se vypadne, že máš třeba dřevěnou nohu. Ježiš, co, že co z toho dává za úkol dřevěnou nohu? Asi děláš sr... Jdem na to, tak nikdo nejde. Tak jo, tak můžeš začít. Tak začni ty. Ne, tak začni ty. Ahoj, vítejte u dalšího videa. Pauza. Seconds po druhé. A vítejte u dalšího videa. Dnešní video bude opět se speciálním hostem. Tentokrát jsem se mnet spáčenu, tentokrát je tady Nikol. Tada, já. Z kanálu Shopaholic Nikol. Takže dneska jsme se rozhodli pro vás natočit společný video. Točíme ho na Petříně, sice není moc hezký počasí a stejně to nevadí. Pro mě je to vlastně úplně první video v přírodě. Točila jsi někdy v přírodě? Nikdy. Jo, počkejte, lookbook. Jo, jo. No tak to já vlastně já jsem jako taky. Starý pardál tady. Ne, asi jsem, ne, asi jsem netočila ve videu. Jo, co kecáš, outfit se taky měla venku. Jo, get ready with me jsem měla venku. Get ready. Včera jsem na to koukala. A to bylo na zahradě, nebo to na veřejnosti. Tady chodí nějaký Japonci a sledují to nás. To zdivný lidi tady. Takže dneska jsme se pro vás rozhodli natočit 7 Seconds Challenge. Každá z nás bude, tady v tom videu bude každá z nás plnit 4 úkoly, který zadá ta druhá. A na kanále Unikol natočíme druhou půlku, takže dole bude, úkoly. Dole bude určitě odkaz, kde bude zase každá z nás točit druhý 4 úkoly. Určitě se podívejte k Nikol na kanále, kdo ji neznáte, i když si myslím, že ji určitě všichni znáte, ale kdo ji neznáte, určitě se tam podívejte, přihlašte si odběr. A jdeme na to. Let's go. Já se nebojím, že mám strašně lamerský úkoly, to mi možná hodně jsme dobrý, až budu dál slyšet trafně, třeba tlesku. Máš 7 sekund na to. Ty teď vypadáme úplně jak modelky, podívej se na to, úplně nám vlejou vlasy. Pózovat. Pózovat. Takže k prvnímu úkolu, tady potřebuji moji speciální rekvizitu, kterou jsem tady zakoupila. Mají rekvizitečky? Mám je rekvizitečky. Ano, jsou to ruměnky, jsou to zlaté ruměnky. Oblíbená sladkost tady Flap G. Takže můžeš si tady vzít. Neotvírej to, to už je současný. Aha. Máš 7 sekund na to, aby si snědla 10 ruměnek. Jedna. Ale původně měl být, že se máš narvat jenom do pusy, tak to se možná, já jsem to špatně přečetla, já měla jenom dej do pusy. To je jedno, dáš si. Já to stejně nevím, takže si to můžeš nechat, to jsem ti koupila jako speciální gift tady na tenhle meetup. Tak počkám, když se zvíš trochu. Pane bože, co teď bude? Zblázně. To máš rád, to ne, ne, ne. Ne, ale to. Ty to nemáš trvně. Já moc nevím to sladký, já bych si dala klobásku spíš. Máš 7 sekund na to, aby si se velmi originální dotkla jazykem nosu. No to je propost, to je jako volízní red, teda red. Konec, loket. Dala jsi to? Ne, ty to dáš. No asi se nedá, dá. Já mám to dělat. Jasný nos? No já mám taky obří nos. Mhm. Ty jsi to dala. Dělá tak, ty si pomůžeš rukou. Ne. A tak jsem si podle mě úplně totálně. Já mám velký nos a já mám taky super obří nos. To je stejný jako zkusit. Mám nos jako borové. Nějaký chlapec. Nějaký milej chlapec. Zdravím. Schválně si zkus to loket, že jo, to taky nedáš. Loket? No to loket nejde, ale loket to si nějak jako nepomůžeš. To si jako... to si nějak nepomůže. Zkus to nepomůže. To je nějaká demonstrace. Připravená. Takže další úkol. Máš 7 sekund na to, aby si předvedla 5 různých zvířecích zvuků. 6. Hav, mňau. A nevím, co to je. Asi osel, já. Bych chtěla opravdu vědět, co to bylo za zvířata, protože opravdu jako hav, hav se možná rozesnul. To bylo hav, mňau, pak jsem zachrochtala, to bylo prase, pak jsem řekla, nevím, osel, ještě hada jsem říkala, jo, 5 jsem řekla. Tak výborně, šampion. Takže, máš 7 sekund na to, aby si řekla svoje jméno, jako zase křesní. Pospátku. Ne, ne pospátku, ale tentokrát jdou lidi. Jdou lidi. Jdou lidi, ideálně. Aby si udělala to jako roztleskávačka, jakože dejte mi E, dejte mi O, a zakřičíme N, N, a zakřičíme I, I, a zakřičíme K, K, a zakřičíme O, O, a L, a E, E, ne, a A.
máš 7 sekund na to, aby si předvedla vejce ve vězení. 6, 5, 4, 3, 2, 1. To je vejce, jo to? No, takhle jsem jako vejce, to jsem taková jako kulata a takhle jako vězení. Jako 4 ruce nemám, už nějaký hashtag před sebou. Hashtag? Počkej, já tam potom na to video dám hashtag, Tora. Okay. No já myslím, že my tady předváli profesionální herecký výkony. Máš 7 sekund na to, aby si vyjmenovala 5 svých nejoblíbenějších youtuberů, ale opět je v tom háček, musíš to skákat na jedné noze. Musíš skákat na jedné noze, dobře. Takže, za prvý Flap G, za druhý, počkej, už počítáš? Jo, promiň. Za druhý Zoela, za třetí Joey. Konec 7 sekund, ale povídej. Jo, promiň, Joey, potom, potom Kasenka, potom tam ještě lousknu, já nevím, to je vůbec nevím, koho sledu. Sledu jich je fakt docela dost. Jakýho kluka nesleduj? Jo, jo, Gogo, Goga, sleduj Goga. Goga sleduješ? Mě dobré, mě hrozně baví. Máš 7 sekund na to, aby si právě kolem jdoucího člověka pozdravila a zamávala mu. 6. Ahoj, ahoj. Bylo a ne jenom jeden člověk, ale 3, 4, 5, 6 lidí, 6 lidí se pozdravila a zamávala. A zamávali zpátky. No, co by se žívali? Podle mě jsou nějaký úplně mimo. Jaký dva mentoši tady na lavičce. Ahoj. Chudinka. Ten kluk mentálně jedinej ještě. Retardovaná. Takže to byla první půlka 7 Seconds Challenge, druhou půlku, jak už jsme řekli na začátku, uvidíte dole, máte odkaz na kanál Nicole, takže se podívejte, tam bude druhá půlka úkolů. Děkuju Nicole za to, že navštívila můj kanál, mám z toho velkou radost. Jestli vám se video líbilo, určitě dejte dole like, nebo nám napište něco hezkýho do komentářů a my se na vás těšíme. Hovnomy. Já. Jenom ona. Hovnomy. Žádný já jdu pryč. Jestli se vám video líbilo, dejte do like nebo mi napište něco hezkýho do komentářů a já se na vás těším u dalšího videa. Ahoj. Ahoj. Ty, my vypadáme jak se zeleným plátnem normálně. To je paráda. Tak jo, tak teď to nastavím.